Ahoj kově, tady všichni, dneska se s vámi chci pobavit. Hell yeah. Sorry. Bože, co to zase bude za román tohleto? Co tam tak dlouho vymýšlí? Si bogo, já se začínám bát normálně. Konečně. Dva smajlíky? Co ti, pane bože, trvalo tak dlouho na tom napsat dva blbý smajlíky? O čemže jsme se to bavili? Nevím jak vám, mě zobrazeno ovládá, zobrazeno přijde do jedný zprávy. Co zítřek platí? No jasný, dáme kafe.